pán Václav Vidra. Dobrý večer. Dobrý večer. Lucinka, badíku. Bade. Není všechno. Bade. Tam ne, bade. Tady, hop. Hop. No pojď honem. No pojď. No tam ne, bade, pojď sem. Okolo. Takhle, pan Vidra nabízel, že vezme buď dva psy, nebo tři koně. Tak pojď. Nakonec jsme to uhráli na ty psy. Pojď, bade. Oni si se na zámek nesmějí, ale... Tak máme to, jo? No, železný schody, problém. Ježi, omlouvám se. S tím koněm je to lepší. Tak, dobrý večer. Badík, Bufinka. Bufinka dneska výjimečně statečnější. Statečnější. A sednou si nebo... Určitě. Jo, a já si můžu? Jo, tak si sedněte. Jestli vás ty psi pustěj. Jo. No, a... Dobrý. Takhle, vy si budeme hladit psi, kolik jste to zaplatili. Hodná. Zase kde to jinde vidíte? Tak přesně, takovou lásku. Kromě doma. No byste mohli vybírat vstupný potom. No nic, ale máme to pohádkové léto. Nejlepší přítel čertoviny, slíbená princezna, peklo s princeznou, poslední kouzlo z pekla štěstí, o prozíravém králi. Strašných pohád. Všechno jsem dělal, tam jsem hrál všude. No. Máte na to, koukám, živé vzpomínky? No, já matně si na něco rozpomenu. No tak ale třeba na čerty nejsou žerty. Jo, na to si rozpomenu. A na to si pamatujete co? Tam je přece ta krásná scéna takového statečného prince. Dejte mi tu věc z boty, nebo vám tatínek vyhlásí válku. A to slycháte často? Nebo... Jo, často. Ale že zrovna v Nelahoze vsi, to jsem si nemyslel. No. No kde jinde než na zámku. A mimochodem to bylo udělané jak tehdy ten trik? To mně se to strašně líbilo, jak tam za vámi běhala. To ty psi neumí. Vím, že si vůbec nepamatuju nic, už samozřejmě tak matně si vzpomínám, že to bylo nějak na vlasci. Kdo říkal? Tady byl rekvizitář evidentně. Jo, ale to mělo velký efekt, ne? To zafungovalo. No, ten dneska by se to namalovalo na počítači, no tenkrát to musel rekvizitář táhat na tom vlasci. No. A to byly krásný časy, ne? Krásný. Navíc takových princů jste si zahrál, ale jste jeden z mála, který opravdu umí jezdit na koni, ne? No asi jo, no já nevím, to se tak blbě říká, no tak jezdím už dlouho, tak asi bych možná už mohl říct, že umím, no. To vás naučili tuhle skromnost kde? Ty koně to naučili. Jo, jakože oni to nedají. Dají to najevo, když se nejsou spokojení. No tak nedají to najevo, ale je to cítit. Jako když spadnete tak, že to cítíte? No to taky, samozřejmě, ale jako je na nich člověk, když s nima nějaký čas žije a komunikuje, tak na nich pozná, že něco není v pořádku, no, že se něco děje, nebo že nejsou spokojený a tak. No. A vy jste začal kdy, nebo já totiž vím, že... Já jsem začal až... ne, teď mluvíte o sebe nebo o koni? O sobě. Jako ne malej, jste neměl ty tendence... No jako kdybychom tady mohli ukazovat fotky, no tak mám jednu, když mě byly 4 roky, nebo tak nějak, tak tam sedím na koni bronzovým ve Valštejnské zahradě. Tak to byl hezký začátek. A musím říct, že už tenkrát bez sedla a bez uždění. Tak to je progresivní už tehdy. No tak to už jsem... A klidnej to byl kůň, ne asi? Úplně klidnej. Stále jak... Jak bronzový. Jak bronzový, no. Jak socha. Tak to no už jsem tý době rajtoval pak... teda na houpacím a to bylo nebezpečnější, musím říct. No. Jo, no tak když jste ho hodně rozhoupal, že jo, tam jste mohli přes. A to já si už taky nepamatuju. Pravděpodobně jsem houpací asi taky měl, to by mě rodiče neudělali, že by mi ho nekoupili. Ale jako jinak jsem s koňma žádný blížší vztahy nenavazoval. Pak někdy ve 13, když jsem viděl Vinetu a tak jsem se chtěl projet na koni u prázdninách v Maďarsku, tak jsem měl asi 2 hodiny na jízdárně. No a pak, až když mě bylo asi 21 nebo 20 let, tak jedna známá mě dotáhla na Mělník, tady kousek, na koně, a tak se mě, že pojedem ven, tak se mě zeptali, jestli umím jezdit, tak protože jsem za sebou měl ty 2 hodiny na té jízdárně, jak jsem řekl, že umím. No. A toho bronzového koně? A od té doby jsem skromnější taky. No, ale jako vrátil jsem se živej, kůň taky, takže... Přijde mě... dohromady? Dohromady se vrátili, no. To mě utvrdilo v tom, že teda umím jezdit. No. Ano. Tak jsem tam pak jezdil jako občas ještě jindy. To jsme se už vraceli každý zvlášť někdy.
No a takhle jsem se protloukal asi tak 7 let, pak jsem dostal od pana Vavrušky boty jezdecký v divadle, když se doslech, že jezdím. Mm-hmm. To byly moje první jezdecký boty. No a pak jsem v podstatě jsme začali být spolu s Janou a víceméně jsem přestal jezdit úplně. Super. Asi 7 let. Se to nelíbilo? Ne, líbilo. Občas jsme si vyjeli, jsme si párkrát a pak jsem měl nějaký jiný zájmy. Tenis a divadlo a tak. Domácnost. Teď přemýšlím, co z toho byla práce. A jo, domácnost, tak to byla ta práce. No, tak to, tenis taky, občas za to byly nějaký peníze, že jo? To taky jako... Jste hrál takhle jako... Já jsem se taky živil tenisem, no. Jako trenér? Ne. Tak jako třeba s Amforou, nebo tak. Jo, takhle. Mě teďko v hlavě jeli ty žebříčky, rozumíš? Ne. Bylo to čistě herecky amatérský. Ale vydělal. Ale bavilo mě to a hrál jsem asi, já nevím, 40 let, no, 35 let jsem hrál tenis. No. Jo, a pak se chtěl po vás, abyste uklízel doma, tak jste začal v těch stájích. Ne, tak to strašný nebylo. Ale pak někdy v 93. mě vytahla moje neteř, teda Janej neteř, abych se s ní šel projet na koni, tak jsem zase teda vylez na koně a... No. Zas mě to nějak chytlo a od té doby jsem začal jezdit a v 98. jsme si s Janou koupili na půl koně. Na půl? Na půl. Kdo měl kterou? Těžko říct. Ale my jsme si ho tak jako půjčovali. Jo, takhle neseděli jste. Ne, jako že bychom... Přední půlka je moje, tam musím jít já. Ne. Sedni si na zadek. Nebo... Jo, ne, společně. Občas teda Jana si pak jednou sedla na zadek a potom přestala jezdit, no. Jo, takhle. Takže jste jí pak přestal vyvážet už. Ne, tak on nějak ten kůň jeden, to byl mimochodem kůň pana Smoljaka, který tam byl ustájený, v těch stájích, kde jsme měli koně. No a on uskočil a ona spadla a od té doby se začala bát a už to s ní šlo z kopce. Koňsky teda, myslím. Jo. No a to je vůbec nebezpečná věc, myslím, ty koně, ne? Tak není. Jak se to veme? Život je nebezpečný. Takhle vy to máte, dobře. No ale já vím, že vy taky na těch koních děláte repliky historických bitev. Little Big Horn, nebo jste dělával. Dělám ještě. Pořád, no. Takže osedlát, kolik vás tak jako bojuje s těma indiánama? Ne, tohle já jsem si vymyslel, jako že jsme si s pár známýma kamarádama tenkrát, jako jsme jeli na výšťku a tak jsme si chtěli vyzkoušet, jaký to je v řadě, když jedou ty jezdci vedle sebe. Tak jsme si to zkusili a teď jsme začali mluvit o tom, jaký to muselo být, ta kavalerie a já nevím, tohle, tak jsem říkal, no tak to zkusíme, no tak, ta jakou kavalerii, no tak mě nenapadla jiná než 7. samozřejmě americká, ještě z těch z toho Vinetu a taky, tak jo, no a taky bylo nejjednodušší nás oblíct. Jo, tak. Ono, když se chcete oblíct jako rakouskej kavalerista nebo třeba pruskej, tak ono to stojí strašný peníze, no. A já jsem koupil nějaký modrý trika, bílý kšandy, žlutý šátky a čepice a byli jsme oblečeni. No a jaký to byl pocit? Úžasný. Já jsem objednal dokonce šavle dvě. Dvě? Dvě šavle. Kolik pro vás bylo? Kamaráda 16. 16? Oni ty jenom velitelé měli šavle. Jo. No a trubku jsem si koupil a prapor americký, no. A vyjeli jsme na první... Čili, já bych si to dokázal představit, já to budu vyzvalet. Vy jste jel na koni, v jedné ruce trubku, v druhý prapor. Ač jsem neuměl, troubíte jsem troubil, ano. V druhý prapor a tryskem jedete? Taky. No ale bylo to ani Vinetu neuměl. A bylo to hrozně pěkný. Nás to tak jako vzalo, že to další rok zopakujem. No. Tak já jsem vymyslel takový jako povolávací rozkazy a začal jsem se s tím hrát. No a druhý rok, v roce 2001, nás jelo 630 už, třetí rok 48 a takhle to rostlo a v 2008 nebo 2009 nás jelo 200. A já jsem teda musel koupit 200 triček, 200 kšant. A vy jste se nepovýšil do vyšší hodnosti? Já jsem se povýšil samozřejmě do generálské hodnosti. Já jsem tomu velel. Pak jsem si to vymyslel. Ano. Pochopitelně, kdo jiný by tomu velel. Moment, no. Kde jste brali ty indiány? No, ty tam byli tenkrát, kamarád z vedlejší vesnice tam vyběh z lesa, namaloval se nějak, dva byly. Dva.
Dva indiáni. Úplně požralí. No ne, tak to, ale to byla přesila 200. Ale pak se to doslechli právě tyhle ty lidi, kteří dělají ty různý reenactmenty. Ano. Takový ty rekonstrukce. No a protože se tam některý i zúčastnili, no tak oni přišli s tím, že by tam postavili indiánskou vesnici a vojenský tábor a tak se to rozšířilo. No a odpoledne tam se hráli takovou jako šarvátku, jako bitvu nějakou, protože my, těch 200 jezdců, jsme byli pozbíraný z různých, jako to byli normální jako lidi, kteří nikdy žádnou bitvu nedělali nebo nic, no ale nám šlo spíš o ten pocit té kavalerie. Ano. Takže manévry jsme dělali a takový na louce jsme jezdili před lidma, jako ve dvojstupech, ve trojstupech, ve čtyřstupech, kolečka jsme dělali a takový jako karusel na koních. No a závěrečný útok, samozřejmě podél diváků. Musím říct, že... Na ty dva opilí indiány. Ne, to byl na imaginárního nepřítele. Jo, takhle. Za roh. No a musím říct, že jako to opravdu jedno oko nezůstalo suchý, protože když jede 200 koní podél diváků, tak ta země opravdu se chvěje. A musel ten pocit musel být výjimečný, tedy jak náš, uh-huh, který jsme zažili, tak i těch lidí, kteří se na to dívali. To věřím. No takže takhle jsme si hráli dlouho, teď už to děláme jenom obrok. Koním se taky dává jasně, obrok. Jasně. Já už to jako nemám moc sílu kupovat další trička. Způsobem. No ta ne, oni už si kupovali vlastní uniformy, už mají. Bufinu, nedrbej se, neházej sem ty blechy. Klepe se nám pódium, víš? Ano, to je, když jede 200 koní tady. No a takže vlastně už tak, je to takový ustálený počet nějakých 80 jezdců, který se to účastnějí nadále. No a mě to vlastně nakoplo k tomu, že mě oslovili pár kamarádů, abych se zúčastnil třeba bitvy u Hradce Králového, jako Windisch Kretz, no tak mě nechali už v létě uniformu. To jde. Zimní ne, ne, je to strašný, je horko, hrozný. Je horko. V uniformách to si neumíš představit. A tak něco jiného, ne? Já jsem taky vymyslel, Napoleonův ústup od Moskvy. No, tam vám vedro nebude. A to jsme dělali v lednu. Ano. Ale většinou nás to jelo tak 5 jenom. Malý zájem byl. Ale já jsem půjčil jsem uniformy, bylo to hezký, měli jsme i francouzský prapor a já jsem hrál na harmoniku Marseillezu. No. Ale jeden rok... A Moskvu jste zapalovali potom nad sebou taky? Ne, do Moskvy bylo daleko. Do Moskvy bylo daleko. Ale jednou napad sníh a to bylo fakt hrozně pěkný. To jsme jeli v tom sněhu a asi 5 nás bylo. Jako hezká výšťka to byla. Čekajte, vy si myslíte, že to je bitva, máte výšťka nebo... Jestli vás jde 5? Ne, tohle nebyla bitva, to byla výšťka. Jo, výšťka. Ale tak. To byl Napoleonův ústup od Moskvy. Takže jste couvali, chápu. Ty zvířátka u vás v životě začaly kdy? Já vím, že kdysi jste chtěl motorku a byl z toho pes. No, ano, já jsem... Jsou to smutná dětská přání prostě. Já, to nebylo úplně dětský, to bylo pubertální přání, protože mě bylo asi 15 let, protože tenkrát jsem tu motorku mohl chtít už. Ano. Pod 15 let se neprodá motorka, nebo nemůže na ní jezdit nikdo. No a tak mě slíbili, že dostanu pioníra toho. Jo. Muži vědí. Muži vědí určitě. Muži mého věku poznali. Určitě vědí. A no a máma měla strašný strach a ona doufala, že tu trojku nějakou budu mít na tom vysvědčení a já jsem v té 9. třídě opravdu tu trojku neměl. Já jsem skončil s dvojkama a čímž pádem si vysloužil pioníra. A to se nemohla trošku zasnažit, jako už se neuč, jdi do kina, jdi ne, oni mě posílali dvojky. Dokonce na doučování z matematiky. Jo, takhle. Protože tam to hrozilo teda nejvíc, no. V pololetí 4. Nic moc, ale dokázal jsem to. Trojčlenku jsem se naučil. No a máma pak přišla z natáčení. Myslím, že se točilo tenkrát něco o žirafě. To byla taková nějaký seriál. Teď, kdybyste mě zabili, tak nevím, jak se jmenovala ta žirafa. Pučálkovic Amina. Jo, Pučálkovic Amina. Já jsem si projížděl všechny díly. Já jsem čekal nějakou nápovědu a přišla. Dobrý. Jo, tady je vzdělaný publikum, nám ještě to dává kvalitní kulturu. Ještě slyším. Pučálkovic Amina, no. No. A máma přišla s tím, že tam nějaká asistentka, že se jí narodili štěňata, boxéra,
boxerky, ano. Boxerce, štěňata. Oni pochopili. Ano. No a že by mě teda radši teda pořídila toho psa než tu motorku. Já jsem teda nezaváhl, jsem tak jo. No a teď šlo o to, že musíme přesvědčit tátu, protože ten byl zásadně proti. Tak já jsem plakal, máma přesvědčovala. Táta nakonec řekl, ať si děláme, co chcem. Uh-huh. Ale že on s ním... Takže rozhodnu jako hlava rodiny. Ano. Že on s ním ven chodit nebude. To je první, co říkají. To se v podstatě stalo, ale jako byl s ním párkrát, on už byl hodně starý, takže boxer by ho tahal po vinohradech a bylo by to nedůstojný. No, takže nakonec prostě jsem to dokázal a měl jsem ve svých 15 letech svého prvního boxera. No a takhle to pokračuje dál. Mě zaujalo... To je labrador s boxerem křížený. No vidíte. Ale oba jsou s útulkou, oni tam boxera neměli. No, no a to je zase hezký, že s útulkou. Dědeček, maminka, tatínek, všechno herci, ale vy jste prý nechtěl, vy jste chtěl být malířem, to mě zaujalo. No takhle, já jsem chtěl být malířem v podstatě kvůli té matematice asi v zásadě, nebo takhle. Jako abstraktní geometrii malovat. Ne, úplně ne. Já jsem nechtěl být herec, protože jsem se chtěl odlišit. Prostě. Mně to přišlo trapný. Máma, divadlo. Máma herečka, táta herec, děda herec. A co taky... na to přišlo tak trapnýho? No já přece nebudu... Já si musím vyšlapat svoji cestu nějakou. Jo, jasně, nebudete jako rodiče, no. Jasně, tak přece... No, takže je to strašně potupné. Začalo to, že budu hasičem, to mě bylo asi 7 nebo tak nějak. No, pak to pokračovalo přes ošetřovatele v zoologické zahradě, to jsem měl nějaký křečky doma. A ty mi umřeli potom teda... Takže jste vyhodnotil, že tady ta kariéra, ne? No, tak pak jsem chodil do zoologické zahrady, navštěvoval jsem pilně, měl jsem vyhlídnutých několik svých oblíbených zvířat, jako lemura, katu, nevím, co ještě, vidry. Jo. No a pak, když už začínalo jít do tuhýho, tak mi řekli, že se musím rozhodnout v té 9. třídě nějak, že teda jako budu muset něco, tak já jsem říkal, tak já budu teda malířem. Moment, a vy jste jako předtím kreslil, maloval? No, bavilo mě malovat obrázky ve škole. A tátu taky, táta maloval, tak jak jako v prázdninách vždycky si sednul na Vyžlovce, kam jsme jezdili na prázdniny, a maloval nějaký Ukrajinku. Jo. Tak já jsem taky s ním něco tak jako maloval, což mě hrozně nebavilo teda, ale v té škole mě to bavilo víc. Ideální průprava pro studiu malířství. Že teda bych byl malířem, no. No a máma jednou vzala moje obrázky panu Laštovkovi ukázat. Ano. Jestli si někdo jste zaslech, pan Laštovka byl docela známý český malíř, takovej český Dalí. A on maloval mámu, portrétoval mámu. No. Jo, takhle. A... Jako surrealisticky? No, jako lezla z mušle. Ale moc krásný obraz, no. Jako pěkný obraz, opravdu. Jo. No, jako kdyby věděl do budoucna, že ona ještě do toho Španělska někde tam do těch mušlí vleze. No. A, jo, takhle. Ale to bylo dávno předtím, samozřejmě. No a tak tam vzala ty moje obrázky. No. A když se vrátila, tak já jsem říkal, tak jako, co ty obrázky se líbily panu Laštovkovi? A mama říkala, no, tak jako, on říkal, 3 se mu líbily, že to by byl jako nějaký směr, kterým by se mohl jako vydat. No, tak to je jiný. A to byla Krychle, Jehlan a Koule. No, ale jako ta geometrie se ve výtvarném umění používá, že? Používá, no, ale já jsem tenkrát... Jedna čára a je spíš... Pocit, že jako, já jsem ty stromečky maloval a to se mu nelíbilo. Portréty, no a to byl surrealista, no. Tak prostě já jsem ale nějak pochopil, že těch geometrických útvarů za stolik neznám, že bych s tím asi nevystačil. No, mohl jste kombinovat ještě. Tak jsem přišel na to, že bych mohl, protože mě ve škole taky bavily slohové práce, že bych mohl být spisovatelem. No, jenomže pak jako mě někdo řekl, že bych musel asi teda nejspíš na gymnázium, abych se dostal na nějakou školu, kde bych mohl teda tohle vystudovat. Jak toho malíře, tak toho spisovatele. No, no a já vzhledem ke svým matematickým schopnostem, protože jsem chodil na to doučování, tak jsem si uměl spočítat už, že...
asi bych první ročník toho gymnázia nepřežil. A náhodou v tu dobu jsem se doslech, že hudebně dramatický oddělení na konzervatoři je matematicko-fyzikálních předmětů prosto. To byl hezký objev. Ano, to byl úžasný objev, protože jsem v tu chvíli přehodnotil celou svoji představu o tom, že nebudu hercem, na to, že budu hercem. A šel jste si nekompromisně za tím. A šel jsem si nekompromisně za zkouškama na konzervatoř. Když ale vy už jste v té době, pokud vím, jednu roli měl, ve školce v ulici Anny Letenské, kde jste hrál Ježí dětka. Ano, Ježí dětka, ano, to jsem hrál, ano. A dobrá role, jo? Dobrá role, to jsem vůbec ještě netušil, jako bylo mě nějakých 5 let, takže mě to bylo vlastně úplně jedno. Ale za to na škole, když jsme měli se naučit nějakou básničku, tak jsem věděl, že budu vyvolaný. Protože oni si jako mysleli, že mě to doma naučej. Jo. No, a pro mě to znamenalo naprosto příšernou chvíli, protože já jsem měl strašlivou trému. Já jsem se klepal, nebo respektive takhle, začaly mě brnět nohy. Jako už den předem? Ne, když jsem to recitoval. Jo, takhle. Jako, když jsem se to naučil, teď mě vyvolali a já jsem se postavil na ten stupínek a měl jsem teda začít recitovat, tak mě začaly brnět ty nohy, postupovalo to těma nohama nahoru, do konečků prstů, až do hlavy a těsně předtím, než jsem omdlel, tak většinou ta básnička skončila. To je skvělá průprava pro herce. Já jsem se dopotácel do té lavice a možná i z toho důvodu jsem říkal, že nechci být hercem. No. Ale teď si představte tu hrůzu z té matematiky. Jo, takže při básnice jste málem omdlel a při matematickém příkladu? No, tam v podstatě jsem jako, já jsem tam měl jako pocit, že bych to měl umět, tu básničku. Ale u té matematiky jsem věděl, že to neumím, a že nemám co předvádět, že? Ne, tak tam jste se mohl odvolat na rodiče, herci. No samozřejmě, no. No to je, no, to není to tak úplně, no. No to je jedno, no. prostě takhle to bylo, no. Ale nakonec jste to dal celkem školu? Jo, dal jsem to, no, jako úplně v pohodě. A pochopil jsem, že to je moje cesta. Jo, to je že jsem nastoupil správně. Ano. Do správního vlaku. Ano, já jsem se dočetl takovou zajímavost, že vy jste si možná měl zahrát hlavní postavu v komedii Vesničko má středisková. No, Otíka, no, jestli přemýšlíte teďko, kterou. No, našli většího blbce, no. To nevím, ale hrál to dobře, teda. Jánoš Bántošem se jmenoval. Ano. A Jiří Menzel prý myslel... Ne, on mě to pak říkal, jednou mi to řekl, já jsem to vůbec nevěděl. Jo, takhle, takže nebyl jste na castingu. Ne. On mi to pak řekl někdy, protože my jsme spolu dělali vlastně hodně divadelních her. Nějak do filmu si mě neobsadil, nevím proč, no. Asi, nevím. Ale divadlo jsme spolu dělali moc a moc nám se to bavilo, myslím, že oba. I když on po první komedii, kterou jsme spolu dělali, prohlásil, že už se mnou nikdy nebude nic žádnou práci dělat nebude, že chodím pozdě a na poslední chvíli a že on na to nemá nervy a že jsme spolu skončili. No. A za 2 měsíce mě dal roli v divadle Karla Heřmánka Blbec k večeři. Kterou hrajeme, mohl chodit pozdějc? Kterou hrajeme do dneška. No ne, tak asi ve mně viděl jiný klady. A vy jste chodil pozdě? Ne, já jsem nechodil pozdě, já jsem chodil na poslední chvíli. Dokázali jste se s panem Menzlem shodnout, co je poslední chvíle? No, asi ne. Jo. Tak ani se nechtělo. No. Ale on si na to zvyknul. Tak jako většina lidí v divadle si na to zvykla. Ale tak vy jste se měli rádi hodně. Já vím, že jste mu třeba s panem Prajzem dávali krásný dárek, tuším, k 62. narozeninám. Ano. Co jste mu tak nadělili? Striptérku. To bylo hodně vtipný, no. My jsme... Takhle, bylo jednou to možná... Jednou to Pencil vyprávěl a plakal, ale to... zkuste vaši verzi. Bylo to trapnější než vtipnější možná, jo? Ale... Ale tím to bylo vtipný. A jak vás to napadlo? No ne, tak nás to napadlo, no. Jako, že to bude trošku shocking. Jako jste seděli nad kávou po představení, říkali jste si? Já nevím už přesně, jak nás to napadlo, ale docela jsme se na tom shodli, že by to bylo vtipný, no.
tak jsme sehnali prostě striptérku. Domluvili jsme, že přijde po představení a toho Jirku jsme posadili do první řady Vinohradského divadla. Takže už prázdné hlediště. Prázdné hlediště, Jirka seděl sám v první řadě. Na jevišti. A teď se otevřela opona a teď přišla ta dívka, začala tam ten tanec, sam hudbar k tomu hrál a Jirka tam seděl, tak se pomalu zasouval do toho křesla a trvalo to dlouho. A my jsme seděli s Viktorem Prajzem v poslední řadě toho Vinohradského divadla. Trošku jsme se styděli. A ten Jirka začal dělat na ní po nějakých, já nevím, 3-4 minutách, což je nekonečná doba. Jako začal záleží, dělat, kde byla, že jo? Začal dělat... Skrať to! Skrať to! On říkal, já nemůžu, to je na hudbu. Chudák si vybral dlouho. Takže bylo to až do hořkého konce. Ale já jsem to příští rok napravil, pač jsem si vymyslel lepší dárek k narozeninám a uspořádal jsem na jevišti Vinohradského divadla dortovou bitvu. Jako to, co známe? Ano, to, co známe. To Jirka miloval, tyhle ty věci. To jako se mu líbilo, no. Takže po představení jsme ho zdrželi v rekvizitárně. Jeviště se potahlo igelitem. Doprostřed se postavili 3 stoly, 50 harlekínů a osazenstvo té hry, která se tenkrát hrála, zpívající Benátky, myslím. Tak jsme se tam seřadili a přivedli jsme toho Jirku na to jeviště. Všichni jsme měli bílý pláště, Jirka taky dostal bílý plášť, plavecký brejle. Tak to bylo problém. My jsme mysleli i na bezpečí. Hej, no jistě. A začalo to. A on vzal ten dort, usmíval se a plázo. No a takhle jsme se tam teda podortovali, ale v tom nadšení jsme zapomněli na jednu hroznou věc, kterou si nikdo neuvědomuje. Uši. Tu šlehačku z těch uší nejde dostat ven. Takže já vím, když už někdy budu pořádat další dortovou bitvu, tak nejenom brejle plavecký, ale i špunty do uší. A to mělo úspěch. Striptérka byla zapomenutá. To mělo velký úspěch. Velký, dortová bitva byla úžasná. Mám z toho ještě někde fotky. Okamžitě striptérka zapomenutá. No ano, ano. Ne, to. Ale tohle byl poslední dárek k Jirkovým narozeninám. Pak už jsem mu jenom přepotřás rukou vždycky. No, chápu pro jistotu. Ne, tak jako... Taky jsme stárli. Jo, a to si tam takhle děláte často, takovýhle narozeninová překvapení? Ne. To bylo jenom, jste věděli, že nechce striptérku, tak ji dostala. Pak jste to odčinili šláčkovou bitvou. A já vím, že jste taky kdysi měl pořad vtip za stovku, ale že jste i hrál v Kameňáku, kde to vlastně byl jeden vtip za druhým. Stále jste ještě takovým sběratelem vtipu. Svého času jste prý vyprávěl na potkání vtipy. No ne, tak já miluji vtipy. Já vás nepotkal, ale říkali to. Já mám rád vtipy a rád je vyprávím, ale nejsem jejich sběratelem. Já si tak nějak jako pamatuju ty poslední, který vyprávím a jako bohužel vtip za stovku mi v tom udělal hrozný bordel, protože to byl, ten můj hard disk se zahltil. A já jsem si v podstatě přestal pamatovat vtipy. To je smutný. Ano, smutný. No ale někdy říkáte, že vtip je poslední oblast, kde jsme ještě svobodní. Ano, to je pravda. To mě, a jak jste to myslel? Protože vtip nemá hranice. Vtip můžeme si udělat ze všeho. Z čehokoliv, na cokoliv. A pokud jako tohle by chtěl někdo omezit, no tak pak už ta svoboda se ztrácí. No. Jako myslíte, že v humoru můžeme být nekorektní ještě? Poslední ano, humor musí být nekorektní. Znáte nějaké hezké nekorektní? Klidně ho řekněte, oni ho pak vystřihnou pro všechny případy. Ne, nekorektní. Já bych musel pátrat, já jsem si žádný nepřipravil, no nekorektní. Tak jo, dokonce vím, jeden nekorektní byl. No. Ten se vyprávěl dokonce na jevišti Národního divadla před lety a říkala ho tam moje žena v Otelovi. Nekorektní vtip z Otela z Národního divadla. Tu? No. Pojďte. Víte, co vznikne, když se skříží negr s chobotnicí?
To nikdo neví, ale musí to úžasně sbírat bavlnu. Václav Vidra! Ale... Co nechcete říct nějakej? Já jsem... A upravit si pověst? Já jsem chtěl bývalý říct... herec Václav Vidra. Já jsem chtěl říct nějaký korektní, abyste tam mohli ho nahradit, ten nekorektní. Chcete, jo, si ale... posadit si to? Ale jak už bere zpátky? Oni, ne, vůbec ne. Ne? Já jenom chci postihnout celou tu širokou škálu. Dobře, posaďte se. Tady uděláme střih. To jsem se chtěl zeptat. Nějaký slušný vtip, víte, abychom nepohoršili. Slušný vtip znám. Jo? Má být kratší nebo delší? Takhle, u těch slušných je jako problém, aby se lidi zasmáli. U těch slušných se... No, nemyslím. Takovej, jako... Tady je zajímavé, že ta korektnost se nevztahuje třeba... Ta nekorektnost se nevztahuje třeba na anglický lordy. To ne. Jako z těch si můžeme dělat srandu normálně, že? To jako nikoho nepřekvapí, no. Ale jako z někoho jiného třeba už ne, no. Ale... Pardon, jsme na zámku. No právě proto to říkám, no. Tak lord se vrací z Indie do Anglie po 20 letech služby v koloniích. Žán na něho čeká před nádražím s bričkou, veme mu kufry. Lord se posadí do bričky a rozjedou se. Jedou. Za chvíli se lord ptá, Žán, je něco nového za tu dobu, co jsem zde nebyl? Celkem nic, vaše lordstvo. Snad jen ty kafky. Jaké kafky, Žán? Ty, které se dávají na ohořelých pahýlech stromů vaší zahrady. Moje zahrada schořela, Žán? Ano, vaše lordstvo, chytla od vašeho domu. Můj dům schořel též? Ano, vaše lordstvo, zapálili ho svíce z katafalku vašeho pana bratra. Můj bratr je mrtev? Ano, vaše lordstvo, zabila ho jeho žena, protože spal s vaší ženou. Ale to přece není nic nového, Žán. No, vždyť jsem vám to říkal, snad jen ty kafky.